čemu ještě potřebujeme filozofii, pane Prechte? Jen ten, kdo přemýšlí, může svůj život svobodně utvářet. Filozofie nedává žádné odpovědi, pomáhá ale klást správné otázky. Říká autor mnoha bestsellerů, německý filozof Richard David Precht. Není žádným salonním filozofem, který by si hověl v pohodlí. V düsseldorfském baru K, který zvolil jako místo našeho rozhovoru, jsou neomítnuté stěny a jednoduché dřevěné židle. 53-letý Precht přehazuje sako přes opěradlo a je připraven ke startu. Mluví velmi rychle a vyřizuje otázky tempem, při němž mám pocit, že se už nemůže dočkat té další. Je to filozof ve spurtu, pozorný a ducha přítomný. Ve své knize Poznej sám sebe dělá ze starých filozofů živoucí figury, jejichž myšlenky sleduje v pohnutých dějinách myšlení. Ten titul je už týdny na listině bestsellerů. Žijeme v politicky neklidných časech. Může nás v nich filozofie orientovat? Myslím, že ano. Žijeme v době, kterou je možno srovnat se situací před 250 lety, kdy průmyslová revoluce převrátila celou společnost. Ze zemědělských zemí se v několika desetiletích staly země průmyslové. Dnes prožíváme novou digitální revoluci a pokud se nemýlím, bude ta přestavba společnosti podobně hluboká a zásadní. A tenkrát nezůstal kámen na kameni. To zní dramaticky, ale co to má společného s filozofií? Tenkrát to byly filozofové osvícenství, kteří kreslili plány budoucí občanské společnosti. Navrhli všechno, co dodnes formuluje naše moderní myšlení. Od parlamentní demokracie přes dělbu moci k lidským právům a právu vůbec. A také to, že všechna moc vychází z lidu. Dnes potřebujeme filozofy, kteří vytvoří ideje toho, jak by měla vypadat budoucnost společnosti v době digitální, aby ta nás nezavedla do pekel. Potřebujeme nové osvícenství, abychom se nestali oběťmi Google, Facebooku a podobných koncernů. Těm naši budoucnost nesmíme přenechat. Pokud to tak je, potřebujeme nutně nové geniální filozofy. Trend ale říká, že lidé hledají orientaci ve staré filozofické literatuře. Vaše nová kniha Poznej sám sebe je toho dobrým příkladem. Je bestsellerem a vypráví o filozofech historie, o Kantovi, Hegelovi. Hledáme-li orientaci, neznamená to, že najdeme jednoduché odpovědi. To jsou dvě různé věci. Orientace značí daleko víc. Kreslit na mapě mnoho myslitelných kruhů a pozic, na jejich základě se ten hledač smyslu může rozhodnout pro svoji vlastní cestu. Představte si situaci, kdy vy na otázky, co je dobro, co je spravedlnost, co je smyslem života, byly jednoduché odpovědi. To by bylo už proto hrozné, protože by se každý člověk musel řídit do posledního detailu danými, určenými, pro všechny platnými odpověďmi. Filozofie tedy nabízí spíše otázky než odpovědi? Ano, dobrá filozofie pomáhá inteligentněji o sobě uvažovat. Pomáhá asi k poznání, že někdy klademe špatné otázky nebo dobré otázky špatně, takže pak nedojdeme k dobrým odpovědím. Pokud tedy dnes, kdy to vypadá, že se svět zbláznil, čekáme orientaci od filozofů, znamená to, že filozofé jsou lepší než politici?
Záleží na tom, co rozumíme tím slovem lepší. Ten odstup od toho denního politického dění dává filozofům a jejich fantazii prostor, který politici v tom honu od zasedání k zasedání nemohou mít. Nevím také o nikom z našich politiků, který by právem nesl označení za vizionáře. Oni na to jednoduše nemají čas. A to dokonce v dvojím smyslu. Za prvé jsou zahlceni denní agendou, nutící je zabývat se naprosto různými věcmi. A za druhé se rychle zmenšuje jejich horizont krátícím se legislativním obdobím. Pokud chce být za 2 nebo 3 roky znovu zvolen, leží pro něj perspektiva 8 nebo 10 let v nekonečné dálce. V tomto smyslu mohou být filozofové opravdu lepší, protože se v klidu a důkladně mohou zabývat otázkami budoucnosti bez hrozivě se blížících voleb. Mají tedy voliči spíš věřit filozofům než politikům? Mají filozofové vždycky ty správné ideje pro budoucnost? Ne, samozřejmě, že ne. Politické ideje Platonovy z knihy Politeia například směřovaly k bizarnímu policejnímu státu, který by se líbil možná tak severokorejským diktátorům. Důležité ale je, že jsou lidé mající čas, inteligenci a vzdělání na to, aby se zabývali otázkami budoucnosti. Jejich myšlenky, ke kterým dojdou, nemusí být také realizovány jedna k jedné, to by byla hloupost. Ale měly by se stát součástí veřejného diskurzu a mělo by se o nich debatovat. Jak velká je vaše naděje, že myšlenky filozofů budou mít skutečný vliv na práci politiků? Vliv voličů na politiku je dnes větší než kdykoliv jindy ve Spolkové republice. Politici dnes reagují velmi citlivě na změnu ve vědomí obyvatelstva. Nevěřím tomu klišé, že politici neberou vážně přání voličů a dělají si, co chtějí. Jakmile se téma utečenců zásadně změnilo, povzbuzeno médií, začal se v naší politice, myšleno v německé politice, objevovat pojem Obergrenze, horní hranice jejich počtů, a diskutuje se o ní. A to na všech stranách a ve všech stranách. Jestli se však došlo k uskutečnitelným návrhům, to je jiná otázka. Právě u tohoto tématu považují Wutzbürger rozlobení občané politiky za nepoučitelné. Tento dojem je falešný. Ti lidé si to svojí zlobou ulehčují. Ano, je to problematický pojem, ale každá politická strana diskutuje v nějaké formě o omezení a také o vracení uprchlíků. Výčitky voličů se tak staly překvapivě rychle denním tématem politiky. To, co chybí, jsou konstruktivní návrhy změn hospodářské a rozvojové pomoci těmto zemím. Ideje filozofů také nemusí být automaticky těmi správnými. Právě jste chválil osvícence, kteří v 18. století položili základy občanské společnosti. Nesmíme ale zapomínat, že Karl Marx těsně poté přišel s teoriemi, které pak realizovány neměly zrovna dobré následky, mírně řečeno. Tak jednoduché to není. Marx předložil analýzu kapitalismu, která byla přesnější než ty všechny před ním. Jeho představy o budoucnosti se však ukázaly scestnými, protože měl děsivě naivní a romantickou představu o proletariátu. Ale kapitalismus se od žádného jiného filozofa o sobě nedozvěděl tolik jako od něj. A mohl proto pracovat na svém vývoji a přežití. To je historická zásluha, kterou musí uznat i ti,
kteří Marxe vidí kriticky. Myslíte tedy, že Marxovy myšlenky způsobily něco jiného, než zamýšlel? Místo, aby kapitalismus odstranil, udělal jej tím naopak života schopným? Přesně. Marx měl enormní vliv na dělnická hnutí v Evropě. A to zase zapůsobilo jako protizávaží k zpočátku extrémně na zisk orientovanému kapitalismu. Jeho působení za první industriální revoluce v Marxově době bylo až nelidské. K tomu, aby se systém poličtil, bylo potřeba vytvořit sociální tržní hospodářství. Tedy schopné podnikatele, ale také schopné odborové hnutí a jeho vůdce. Tyto dvě strany v neustálém dlouhém střetu přivedly společnost k pokroku. Když je tedy náš systém dnes humánní, potřebujeme ho ještě vyvažovat? Jistě, a sice velmi nutně. Hospodářský a průmyslový vývoj se nezastavil. Digitální revoluce radikálně promění naše představy o hospodářství a společnosti. Pokud k tomu modelu budoucnosti ze Silicon Valley nevymyslíme silnou alternativu, která by zachovala humánní jádro naší společnosti, povede ten Palo Alto kapitalismus k podobně temným koncům, jako onen Manchester kapitalismus za Marxových časů. Jakou představu o budoucnosti má podle vás Silicon Valley? Vidí člověka jako součást kybernetiky, ne jako jeho osvícení. Co je tím míněno? Osvícení vidí člověka jako individuum, respektuje jeho přání užívat svoji svobodu a vyžaduje od něj posilování schopnosti chápat souvislosti, aby jako myslící a jednající bytost přispěl k vývoji společnosti. K tomu však občan musí v té společnosti nacházet struktury, které mu umožní realizovat své individuální představy. Ta představa, řekněme kybernetická, je zásadně jiná. Vychází z toho, že se jí člověk přizpůsobí. Jeho jednání je pak určeno a viděno studeným pohledem přírodních věd. To, co přináší požitek, se člověku líbí. To, co nepřináší požitek, je špatné. Pokud tedy chci chování jedince změnit, musím, tak jako při pokusech na zvířatech v laboratoři, jednoduše změnit okolní prostředí. Tím, že vytvořím cíleně jiné impulzy, rozkoše nebo úspěchu, získám vliv na jeho chování bez ohledu na jeho představy o individuální svobodě, nezávislé myšlení a jednání. To zní jako temná představa budoucích světů, tak jak je vidíme ve filmech science fiction. Není žádnou náhodou, že jejich autoři uvažují právě tak. Domýšlí prostě dokonce to, co už dávno začalo. Třeba u Amazonu, kdy jsou mi doporučovány knihy, v nich jsem jen jakousi součástí algoritmů. Nebo když mě Facebook zrcadlově vrací mé vlastní mínění a utvrzuje mne v něm. V obou případech je to, v čem žiji, cíleně formulováno tak, aby mě byly nabízeny pouze příjemnosti a nepříjemnosti odfiltrovány. A tak budu, jako na nakloněné rovině, bez mého vědomí a přičinění, spouštěn do manipulativního světa, který mě ovlivní a posílí v mé jednostrannosti. V tomto obrazu člověka pak není žádná stopa po zdravém úsudku nebo svobodě. Od individualizovaného výběru knih v Amazonu ke komputerově generovaným matrixovým filmům je ale ještě dlouhá cesta. Skutečně. Bývalý šéf Google Eric Schmidt nám velmi často maloval budoucnost v zářivých barvách.
V ní nás Google zbaví diktatury svobody a kruté nutnosti rozhodovat se. To je přece jen otázka toho, kolik našich dat o nás, kolik našich přání, co vše o našem chování má k dispozici. Jakmile budeme stoprocentně změřeni a prověřeni, můžeme pak žít v matrixu, přesně střižené nám na míru. To začne tím, že ráno vstanu, pozdraví mě Angelina Jolie jako hologram a bude o mně všechno vědět. Úroveň hormonů, krevní obraz, hladinu cukru, jestli jsem se dobře vyspal a víceméně i o čem se mi zdálo. Z těchto dat mi sestaví optimální doporučení, jak si uspořádat den, aby mé zdraví tělesné i duševní skvěle běželo a nedostavily se žádné špatné pocity. Tím jsem pak totálně závislý na systému, kritické myšlenky ani chuť k odporu se nemohou dostavit. To je trochu zobecněná a vyhrocená utopie ze Silicon Valley. Je tedy Eric Schmidt, který propaguje svoje představy o budoucnosti, také jen jedním z filozofů, jejichž myšlenky jsou spíše osvícené a humanisticky orientované? Je tady jeden naprosto rozhodující rozdíl. Filozofové mají být nezávislí a své ideje formulovat jen podle hnutí své mysli. Eric Schmidt dostává za to, co dělá, roční příjem okolo 100 milionů dolarů, včetně balíků akcií, jimiž je vyplácen. A to všechno dostává za to, aby přemýšlel o tom, co je dobré pro Google, a ne o tom, co by bylo dobré pro lidstvo na naší planetě. To lidstvo by mělo velmi důkladně přemýšlet o tom, komu jeho myšlenky skutečně slouží. Zajímavým aspektem z vaší knihy Poznej sám sebe je to, jak pomalá a tedy přehledná byla filozofie osvícenců a německých idealistů. Dnes se vývoj myšlení úžasně zrychlil. Náš vztah k času se opravdu brutálně změnil. Filozofové v období mezi roky 1400 až 1830 měli enormně přesný cit pro minulé a budoucí. Dívali se hluboko do minulosti a považovali se za myslitele, kteří mají úkol ty tradiční linie minulosti prodloužit do budoucna. Dnes žijeme v totální diktatuře současnosti. Někdy si vzpomínám, jak velikou roli hrála budoucnost během mého dětství a mládí v 60. a 70. letech. Socialistické země snily doslova o tom všem nejlepším ve své budoucnosti. Západ zase o cestách do vesmíru a koloniích na Marsu a Měsíci. Dnes žijeme všichni ve společnosti, která vůbec nedokáže svou představu žádoucího obrazu budoucnosti vyslovit, sformulovat. Možná je to také vysvětlením toho, že mnoho lidí je nespokojených. Nemají žádnou naději. Jednoduše nemají se na co těšit. To je pravda. Proto jsou také materiálem pro AFD, které já předpovídám skvělou budoucnost. V posledním desetiletí byla hospodářská situace v Německu fantastická. Jakmile se tahle situace ale zhorší a příznaky a náznaky už vidíme, že s nástupem digitalizace přijdou miliony lidí o práci, musí politika přijít s pozitivní vizí budoucnosti. Jinak z těchto lidí budou stejné miliony protestních voličů. Bez vize digitalizované a robotizované společnosti, v níž by byli lidé myslícími, samostatně uvažujícími jedinci, žijícími suverénní život, to nedokážeme. Na levici i pravici politického spektra vládne enormní strach z budoucnosti. Ti pravicoví se hrozí záplavy uprchlíků,
cizinců, kteří zničí naši národní kulturu. Ti levicoví se zase děsí toho, že velké digitální koncerny Google, Amazon, Facebook a Apple, disponující kapitálem přes 2 biliony dolarů, dříve či později skoupí v celém světě všechno, co se vyplácí, a stanou se prakticky vládci světa. Vládci, které nikdo nevolil. Obě tyto varianty mně připadají velmi pravděpodobné. Ano, pokud ty představy domyslíme až do konce, jsou skutečně myslitelné. A přesto nemám pocit, že by se politika snažila přehodit výhybku na kolej, která by nás vedla do jiné, humánnější společnosti. Nikdo u nás při těch sondovacích rozhovorech při sestavování vlády něco takového nezmínil. Myslím si proto, že nespokojenost mnohých voličů je naprosto pochopitelná. Mají prostě pocit, že politika teď není na výši času, který žijeme. Vaši knihu jsem četl také jako připomínku toho, jak hrozný byl život před pár stovkami let. Války bez ustání, hladomory, epidemie a mizerná medicína. Ve srovnání s tím žijeme teď ve skvělých časech. A přesto jsme nespokojeni. My nejsme nespokojeni s přítomností. My se bojíme budoucnosti. Protestní voliči AFD nejsou ti nejchudší z chudých. To se dá lehce dokázat. A nejsou to ani ti prohrávající v nastupující globalizaci a digitalizaci. Jsou to mnohem spíš ti, kteří mají mnohdy odůvodněný strach z toho, že jim a jejich dětem se bude dařit hůř než dnes. Žádná ze společenských forem a žádný z hospodářských systémů nejsou tak ostře kritizovány jako demokracie a kapitalismus. Jsou díky této kritice života schopnější, že jim tolik věcí tak ostře vyčítáno? Mají díky tomu šanci k pozitivním změnám? Jasně. Kritika je vždy příležitostí k pozitivní změně. Pro mne to ale zní až trochu nostalgicky, protože dynamika změn naší společnosti nevychází z kritiky, nýbrž z techniky. Technika totiž revolucionalizuje základy našeho života. Vítězné tažení občanské společnosti, které popisuji v té knize, má svůj počátek v průmyslové revoluci. Náhle se změnily mocenské poměry. Fabriky a manufaktury vlastnili občané, buržoazie, a ne šlechta. Šlechta se ale nechtěla vzdát moci, takže došlo k povstáním, k revoluci proti šlechtě. A teď zažíváme zase technicko-ekonomický revoluční čas. Digitalizací se společnost enormně změní. Kritika má teď za úkol tento vývoj navést na tu správnou kolej. Bohužel se ale velmi málo intelektuálů a politiků tímto úkolem adekvátně zabývá. Vy jste hvězdou v kultuře. Máte vlastní program v televizi. Vaše knihy jsou v čele bestsellerů. Jste honorárním profesorem. Vás žádná změna zajímat nemusí. Bohužel není žádná šance, že by se svět přizpůsobil mým představám. A navíc mám za důležité, aby v mnohem zůstal takový, jaký je. Ty změny přijdou tak jako tak, bez ohledu na můj zájem. Pokud ale nastanou, je třeba je zodpovědně směrovat. A právě proto, že má naše společnost řadu pozitivních rysů, mám jako každý druhý velký strach, že se změní mnohem k horšímu. Na to myslím, když říkám, že musí být nastavena taková pravidla, aby se digitalizace stala požehnáním a ne peklem. K tomu však potřebujeme dobré nové ideje, a to je úkol pro filozofy a politiky.
tyto ideje, pak je nutno široce diskutovat s veřejností. A voliči se musí snažit zabývat se těmito myšlenkami a těch diskuzí se aktivně zúčastnit. Jinak to bude špatné. Elon Musk tady píše, rozhodně stojí za přečtení. Pokud jde o umělou inteligenci, musíme být nanejvýš opatrní. Je potenciálně mnohem nebezpečnější než jaderné zbraně. Ta knížka Superinteligence je uvedená nedokončenou bajkou o vrabcích. A tu přečtu. Bylo právě období stavby hnízd, avšak po dnech dlouhé tvrdé práce teď vrabci seděli ve večerním světle, odpočívali a štěbetali. Všichni jsme tak malí a slabí. Pomyslete, jak by byl náš život snadný, kdybychom měli sovu, která by nám pomáhala se stavbou hnízd. Ano, řekl další vrabec. A mohla by se starat o naše staré a o mláďata. Mohla by nám radit a dávat pozor na kočku, dodal třetí. Potom promluvil pastus, ptačí stařešina. Vyšleme z vědy do všech stran a pokusme se někde najít opuštěné sový mládě nebo vejce. Třeba by stačila i mladá vrána nebo lasička. Tohle by mohlo být to nejlepší, co nás kdy potkalo, přinejmenším od otevření pavilonu nevyčerpatelného zrní vedle na dvorku. Celé hejno bylo nadšené a všude kolem začali vrabci štěbetat z plných plic. Jediný vrzličák, mrzutý jednooký vrabec, nebyl o rozumnosti tohoto podniku přesvědčen. I pravil. To bude jistě náš konec. Než sovu přivedeme mezi nás, neměli bychom se nejprve zamyslet, jak ji ochočit? Pastus odpověděl. Ochočit sovu, to zní jako neobyčejně náročný úkol. Už nalezení sovího vajíčka bude velmi obtížné. Začněme tedy u toho. Až se nám podaří si sovu opatřit, můžeme začít přemýšlet, jak si poradit s další výzvou. Ten plán má zásadní vadu, zapištěl vrzličák. Avšak jeho protesty byly marné, neboť hejno už vzlétlo, aby začalo uskutečňovat pastovy pokyny. Pouze dva nebo tři vrabci zůstali na místě. Pokoušeli se společně vymyslet, jak by šlo sovy domestikovat. Brzy si uvědomili, že pastus měl pravdu. Šlo o neobyčejně náročný úkol, především proto, že jim chyběla skutečná sova, s níž by mohli cvičně pracovat. Přesto se i nadále snažili, jak nejlépe dovedli, a žili ve stálém strachu, že se hejno se sovým vejcem vrátí dříve, než naleznou řešení problému kontroly. Není známo, jak příběh končí. Avšak tuto knihu autor věnuje vrzličákovi a jeho následovníkům.